V tomto návodu vám ukážu, jak imitovat dres. Na plastikovou destičku nastříkám rezovou barvu, použil jsem barvy Tamiya a namíchal jsem s odstínem hnědé a červené. Můžeme přidat odstíny žlutou, černou a podle líbosti dále upravovat. Airbrushem pak nastříkám tmavší barvu, aby byl povrch co nejméně jednotný. Pokud jsem s výsledkem částečně spokojený, přestříkám celý povrch lesklým lakem. Zabraním tak odření rezavé barvy. Pro jistotu nastříkám 3 vrstvy laku. Přípravek Vallejo Chipping Mediu nastříkám na lak. A následně zakryju barvou. Toto je slaná technika, kdy na rez nasypeme sůl. Vhodné je povrch přestříknout vodou. Sůl tak lépe drží. Zde vidíte jednotlivé efekty přípravku. Popraskaný povrch je pomocí Vallejo Crack Medium. Na přípravky Vallejo je nutné použít akrylové barvy. Proto jsem povrch přestříknul barvou Life Color od Steam Písek. Teď, když už nám barva zaschla, můžeme sůl sundat kartáčkem na zuby. Lépe je kartáček namočit do vody, sůl tak lépe půjde dolů. Na tento čtverec jsem použil chipping medium. Štětec namočíme do vody a barvu jednoduše setřeme na rez. Tento efekt lze použít i u zimních kamufláží na tancích či letadlech. Toto je nejrychlejší technika ze všech. Houbičku na nádobí namočíme do barvy a jednoduchým tupováním na povrch naznačíme rez. Na velké plochy technika není ideální. Lze ovšem velmi efektivně použít na hranách či různých výstupcích. Štětcem nakonec můžeme poupravovat techniky, které jsme použili, nebo naznačit různé podélné odřeniny. Nakonec použijí pigmenty od Nick Production. Lze s nimi naznačit více odstínů, anebo steklou rez.
Pigmenty přidaly rzy více na autentičnosti, ale je nutné ještě zafixovat přípravkem taky od Mi Production Pigment Fixer. Po zaschnutí vypadá výsledek asi takhle.